Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Rozhodujete se, kam byste ve svém životě měli směřovat? Jakou profesi byste měli zvolit? Chtěli byste rozvíjet své silné stránky, ale nevíte jak? Chtěli byste zároveň dělat to, co vás baví, cítit z toho uspokojení, realizovat se a vydělávat dostatek peněz? Ať už si vezmete jakoukoliv oblast lidské činnosti, tak v ní najdete tři skupiny lidí. První jsou ti, kteří jsou spokojení a úspěšní. Druhou skupinou jsou lidé, kteří doslova dřou jako o život, ale nejsou tak úspěšní jako skupina první. A konečně třetí skupinou jsou ti, kterým je to jedno. Nepřetrhnou se, nezažívají nikterak velký úspěch, ale příliš jim to nevadí, protože po něm ani daleka netouží. Takže jsou vlastně spokojeni s tím, jak to je. Pokud se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že nejhorší je být ve skupině druhé, protože tam cítíte touhu po úspěchu, jste ochotní pracovat, ale zároveň cítíte i vnitřní nespokojenost. Jestliže nechcete, aby se nespokojenost stala trvalou součástí vašeho života, je potřeba dostat se do skupiny první. V článku, který nese název Jak najít a rozvíjet svůj talent, vybrousit z něj silné stránky a dosáhnout mistrovského úspěchu, jsme pro vás připravili 4 body pro rozvoj vašich talentů a silných stránek. Nemeškejte již tedy více a běžte si přečíst celý článek. Odkaz najdete pod tímto videem. Přejeme vám mnoho úspěchu. Tým www.životbezhranic.cz